Bez ohledu na to, jak se cítíte okolo Assassin's Creed Origins, zda se vám líbí nebo ne, nedá se upřít, že se jedná o zlomový díl pro sérii. Zda je tohle právě Assassin's Creed nebo úplně jiná hra prodávaná pod značkou AC, dnes rozebírat do hloubky nebudeme, to si necháme až někdy na samostatné video. Origins má tajný spolek, co manipuluje společností, kterou ovládají, máme tu hlavní postavu se skrytou čepelí, která se snaží tento spolek zničit a zčásti i dosadit nové lepší vedení do čela státu. Máme tu stealth, akci, parkour, takže chápu, že pro spoustu lidí je to Assassin's Creed jako každé jiné. Zároveň ale úplně stejně chápu, že to pro většinu lidí už AC není. Je tu RPG systém, výrazné levelování, jiný soubojový systém a technicky vzato tu nejsou templáři ani asasíni. Dnes se ale zaměříme na to, jak obstojí Origins jako hra samotná. Jak jsem říkal, AC Origins přineslo hromadu změn sérií a není žádným velkým tajemstvím, že se autoři inspirovali hlavně u ocenění a přelomového Zaklínače 3. Není to kompletní Zaklínač 3 klon, to zase ne, ale nedivte se, že budu sem tam Origin srovnávat se Zaklínačem, abych poukázal na určité chyby nebo na to, jak některé převzaté věci nefungují tak dobře, jak by měly. Začneme u zasazení, jelikož je to jedna z nejsilnějších stránek Assassin's Creed her. Upřímně, když se poprvé spekulovalo o zasazení do Egypta, byl jsem dost proti. Přišlo mi to jako nudná lokace, která je skrze poušť jednotvárná. V životě jsem se tak nezmýlil. Na to, jak je mapa Origins gigantická, tak se autorům podařilo neuvěřitelné. Každá oblast má dost unikátní vzhled a biom a vy poznáte, že se nacházíte někde jinde. To díky pobřeží, různým odstínům písku, hornatým povrchům, bažinatějším oblastem, různorodým městům a tak dále. Každá oblast je nádherná, specifická a opět se autorům podařilo krásně vytvořit a replikovat nějaký stát v historické éře. Origins se odehrává 49 let před Kristem a pojednává o Magi'ovi ze Sivy. Magi to je něco jako ochránce státu. Vaše postava se jmenuje Bajek. Ten netouží po ničem jiném, než najít a zabít všechny muže ze záhadného řádu, aby pomstil smrt svého syna a ten mohl mít díky tomu poklidný posmrtný život. Právě to, že celá zápletka je od začátku velice osobní, dělá příběh poutavější a člověk se dokáže více ztotožnit a zažít do tohoto příběhu a díky tomu si můžeme více oblíbit i našeho hlavního hrdinu. Bajek je sympatický, přátelský, vtipný a to i přesto, že zažil dost velkou tragédii ve svém životě, není to prostě totálně zlomený muž, i přesto, že tohle trauma ho pronásleduje. Přesto dokáže být nebezpečný a naštvaný, úplně s přehledem se řadí mezi nejlepší a nejvýraznější protagonisty série, který má i jeden z poutavějších příběhů. Jeho vztah s manželkou Ayo je asi nejlepší vztah v sérii, jsou vášniví, člověk opravdu věří a cítí, že se milují a jsou si věrní až za hrob. Přesto je tíží společná tragédie a ztráta syna a jejich povinnosti stojí v cestě jejich vztahu. Příběh je poutavý, zajímavý a baví vás dokonce, teda téměř dokonce. Poslední zhruba hodinka hry, kdy hrajete hlavně za Ayu, působí trošku zbytečně nataženě a dala by se v pohodě odvyprávět během 5 až 10 minut. Je tu otravná námořní bitva, kterou bych úplně vystřihl. Celkově bych tyhle ty bitvy vystřihl z celé hry. Dále je tu boss fight, který už jste jednou vyhráli za Bajeka a ten bych vyměnil jen za tiché zabití. A nakonec je tu pasáž, která jako jediná stála za odvyprávění. Příběh o začátku řádu, který operuje ze stínu bez vazby na jakékoliv vládce, dává perfektní smysl a je dobře odůvodněno jeho vytvoření, takže za to mají autoři velké plus. Je sice škoda, že je řád vytvořen až na konci hry, ale aspoň tu je DLC Hidden Ones. Náplň hry je jasná, dělat hlavní mise a dokončit příběh, zatímco v každém regionu na vás čeká x vedlejších úkolů a vedlejší náplně. Oproti předchozím asasinům není možné jen projít hlavní mise a vůbec se nevěnovat vedlejším úkolům. Pak byste neměli dostatečnou úroveň na hlavní mise a ty se pro vás stanou nesplnitelnými, protože velký rozdíl levelů udělá vaše nepřátele prakticky neporazitelné. Na druhou stranu, proč hrát hru s otevřeným světem, když nechcete probádat otevřený svět, plus opravdu nemusíte hodiny levelovat vaši postavu a dělat každou vedlejší věc, co po vás hra chce. Většinou stačí udělat pár vedlejších záležitostí, které stejně většinou v Assassin's Creed děláte a už máte ten potřebný level. U vedlejších úkolů se autoři chtěli inspirovat také hodně u Zaklínače 3. Udělat je tak nějak víc řetězové,
ukázat občas, že věci nejsou takové, jak vypadaly na první pohled, ale na rozdíl od Zaklínače tyto úkoly nejsou tak dobře napsané a chybí tu větvení. A jelikož nemáte možnosti volby, tak nejsou tyto úkoly tak záživné a nejste tolik do nich zažraný, protože se vždycky odehrajou úplně stejně a na vašem rozhodnutí nebo pocitu z toho úkolu nezáleží. Vždy to uděláte tak, jak hra zamýšlí a jak by se Bajek rozhodl a vy nemáte žádný dopad na to, jak to dopadne. Což u Assassin's Creed série dává smysl, jelikož se to odehrává v historii a vy byste neměli mít žádný vliv na to, jak se věci odehrávají. Přesto pokud se chcete rozhodnout inspirovat se u Zaklínače 3, tak potom tenhle ten nedostatek to trošku rozbíjí. Ale abych byl upřímný, to by až tak nevadilo, kdyby plnění jednotlivých úkolů a dobývání pevností, případně plnění hlavních misí, nějak znatelně ovlivnilo herní svět nebo region, který na 100% dokončíte. To se tak neděje a tak máte velký pocit toho, že jen děláte výplň a vaše činy nic nemění. Některé vedlejšáky jsou sice zajímavější díky tomu, že podobně jako v Zaklínači se odvíjí od postav, které potkáte v příběhu a máte k nim nějaký vztah, ale na rozdíl od Zaklínače ani tyto úkoly nemají žádný reálný dopad příběhu ani v něčem jiném. V Zaklínači 3 jste mohli plněním vedlejších úkolů změnit i různé příběhové momenty a dosáhnout jiných konců, což vám dávalo větší chuť prozkoumávat další úkoly, ale tady bohužel nic takového není. Hlavní mise jsou variabilní a neděláte vždy to samé, což je fajn. Jasně, vždycky tu máte stejný postup, přijdete do regionu, musíte zjistit, kdo je maskovaný člen řádu tím, že splníte několik úkolů a nakonec jej zabijete. Ale aspoň se tento postup vždycky liší, i ti členové řádu mají různé postupy, různý charakter a jejich duel s váma na konci se také liší. Někdy prostě se jedná o přímočarý souboj, někdy ho můžete zabít ze stínu. Hratelnost Origins je fajn. Například parkour, ikonický pro sérii, to tolik nemůžete využívat, což je neduch toho zasazení v Egyptu. Je tu několik měst, kde se můžete více vyřádit, ale přesto budete spíše většinu času trávit jízdou na koni nebo na velbloudovi, případně budete chodit pěšky, protože je to převážně rychlejší varianta. A jelikož je tu menší prostor pro parkour, tak i ten pohyb je méně komplexní než v předchozích dílech. Soubojový systém přešel z arkádového free-flow stylu na více akční RPGčkový styl. Máme tu lehký útok, těžký útok, úskok, možnost se bránit. Tento soubojový systém je větší výzva než třeba předchozí Assassin's Creed soubojáky a velká přesila vám dá opravdu zabrat, ale taky vás bude občas štvát, že záleží i na tom, jaká jste úroveň, než na tom, jaké máte dovednosti a jak dobře dokážete bojovat. Souboják je i relativně plochý. Můžete neomezeně uskakovat, nemáte moc možnost dělat perfektní vykrytí úderu a opravdu můžete dát jen lehký a těžký útok. Žádné speciální dovednosti tu moc nejsou, žádné kunaje ani speciální výbava, která by vám pomohla v souboji. Nejsou tu ani žádné znamení, jako třeba v Zaklínači, což je pochopitelné, není to RPG, ale přesto chci akorát poukázat na to, že tu chybí jakási větší variabilita a větší možnosti v souboji. Není to prostě nic, co by tento systém obohatilo. Maximálně tu máte rozdíly mezi jednotlivými typy zbraní a tím, jak rychle nebo plošně se s nimi dá útočit. Proto jsem se většinou držel stealthu a když už šlo na akci, snažil jsem si držet odstup a dávat rány do hlavy lukem. To stejně dávalo větší zranění. To mě přivádí k tomu, co mě na hratelnosti opravdu bavilo. Luky a stealth. Já opravdu miluji luky a když jsou ve videohrách dobře odvedené, tak mě to prostě baví. Origins má několik druhů luků, takže si můžete vybrat, které vám nejvíce sedí. U mě to byl lovecký luk na to, když věci šly do tuhého a musel jsem bojovat napřímo, a dravčí luk na tichý postup. Když hraje RPG, oceňují, že máte možnost tichého postupu a zabíjet nepřátele na jednu ránu. Samozřejmě, když jsou nepřátelé větší úrovně nebo hodnosti, tak ne vždy můžete zabít někoho na jednu ránu. Což je negativum i pozitivum zároveň. Někdy je to frustrující a jste kvůli tomu odhalení, jindy to ale vnáší určitou míru taktiky do vašeho tichého postupu. Nejdřív se snažíte zabít všechny nepřátelé, které zvládnete na jednu ránu, a zbytek těch silnějších nepřátel si necháte nakonec. A když jste šikovní, zvládnete i to, jak zabít bez odhalení. Prostě vystřelíte z dravčího luku na hlavu nepřítele a než to zaregistruje, rychle dáte kradmý útok skrytou dýkou. Někdy ani toto kombo nestačí, ale většinou vám to aspoň výrazně pomůže. Pokud je tenhle ten protivník osamocen, tak ho můžete dorazit a přesto si vás nikdo nevšimne, čili oceňuju i to, jak je hra naprogramovaná, že tu prostě jedno odhalení neznamená, že o vás automaticky ví celý tábor, ale jenom lidi, co by si toho reálně mohli všimnout. Často musíte tedy přemýšlet, v jakém pořadí zabít vaše nepřátelé, a jelikož někdy jsou tito
vysoce postavení v pozicích, kdy mají velký přehled o dění, tak je musíte rozptýlit anebo jednodušší vojáky odlákat. Což je druh výzvy, který mě velice bavil. Dále tu strom dovedností, který do menší míry ovlivňuje, jaký bude váš herní styl. Jelikož tu jsou mise, které vyžadují, abyste byli stealth, anebo mise, které vyžadují, abyste bojovali napřímo, tak musíte investovat do všech aspektů stromu. Což není velký problém, jelikož bodů dostanete za hru tolik, že si můžete odemknout každou dovednost. Upřímně mě tenhle přístup nebaví. Buď dejte hráči strom dovedností, který mění aspekty toho, jak hru hrajete, pro váš styl postupu a dejte mu jen omezený počet bodů, aby si nemohl odemknout úplně všechno a volnou ruku v plnění misí, nebo prostě odemykejte ty schopnosti automaticky postupem času. Potom je ten strom dovedností docela zbytečný. Tyhle stromy fungují jenom u her jako Dishonored nebo Deus Ex, kdy máte opravdu většinou jen úkol dostat se na nějaké místo a udělat tohle a nenutí vás to i hned do konfliktu. Jak se tam dostanete je úplně na vás a váš specifický strom dovedností se může lišit na každé dohrání. Dále je to také výroba, pomocí které si vylepšujete jednotlivé aspekty výbavy, což do určité míry oceňuji, jelikož můžete vzhledově vypadat jakkoliv a vaše statistiky se nemění. Plus vám to dává motivaci prohledávat okolí a lovit zvěř. Stejně oceňuji i detail, jakože si můžete nechat narůst vousy nebo vlasy. Na Origin jsem si užil spoustu věcí. Procházení hrobek a pyramid, lokace, to jak krásně hra vypadá, looky, tichý postup, hlavní postavu, příběh, soundtrack, výrobu zbrojí a hlavně spoustu malých detailů, co ukazují, že si autoři dali záležet. Jako jednotliví lidé z Vory, co vás zachrání z vody, když jste třeba uprostřed Nilu a bezradně tam plavete. Nebo Fata Morgány, co můžete vidět, když dlouho cestujete pouští. Není to ideální ani dokonalá hra, má to několik neduhů a samozřejmě některé převraté věci úplně nefungují skvěle. Přesto je to fajnové a zábavné akční RPG, které bych doporučil třeba lidem, které předchozí Assassin's Creed vůbec nebavili, myslím si, že tohle by vám třeba mohlo sednout víc. A zároveň pokud jste fanoušci RPG i Assassin's Creed, tak si myslím, že tahle hra vás neurazí. Pokud milujete na Assassin's Creed to, že je to prostě takový v uvozovkách realistický, tak tohle bude pro vás možná trošku zklamání, přesto si myslím, že je to zábavná hra. Co se týká hodnocení, tak chci jenom dát vědět, že jsem přehodnotil svůj hodnotící systém, čili když se zpětně podíváte na nějaké moje recenze Assassin's Creed her, které postupně dělám všechny, odečtěte jim tak 1,5 bodu z hodnocení, co jsem rozdával. Přijde mi, že jsem byl dost nostalgický ze začátku, štědrý a byl jsem dost hodný na ty hry. Když je toto ale řečeno, Origins teda v tomto novém hodnotícím systému dostává 7 z 10. Což znamená, že se umisťuje mezi jedny z těch lepších her za mě v Assassin's Creed sérii. Dejte mi vědět, jak vám se líbilo Assassin's Creed Origins, jak jste si to užili, příběh a tak dále, jestli tohle to pro vás byl konec sérií, nebo podle vás nabrala tahle série nový dech. Já si myslím, že když má série tolik dílů, tak občas experimentovat je fajn, ale neměla by se ta série změnit na pořád. Budu rád, když zanecháte like, video nasdílíte, však to znáte, koukněte do popisku na možnosti členství, to určitě taky ocením. A nakonec děkuju všem úžasným členům, kteří podporují tento kanál finančně. Mějte se a vidíme se někdy příště. Čus.